Pro nasazení služebního psa na stoku není železniční prostředí právě ideální místo. Vždyť je zde plno protichůdných pachů, vzájemně propletených a skřížených stop, hluků a vůní. Přesto i za tak stížených podmínek se pes velmi dobře osvědčuje. V jedné malé stanici byl vypáčen železniční obytný vůz a bylo zjištěno, že tam přespalo několik osob. Současně se pohřešovaly některé cennější předměty, které byly ve vybavení vozu. Klukovina? Snad. Nebo něco vážnějšího? Možná. To byl další úkol pro osvědčeného psovoda a jeho čtyřnohého pomocníka.
přestaň. Tady je taky jedna. A tamhle druhá. To je to čerstvý, myslím. Hlídka veřejné bezpečnosti, je tam někdo? Je tam někdo? Pošli ho tam. Revír. Dobrý den, mládenci. Tak co, na výletě? No, nemůžem znát. Ale ano, proč byste nemohli? Ale věci nemáte ztrácet. Pohřešuje šátek. Nikdo? Tak si to musíme ověřit jinak. Stoupněte si do řady. Tak rychle, rychle.
Bůra říká pust to, no tak on to pustí, jenom že tam to nemá. No, akorát, to je tam. Akorát tomu tíhýmu, nebo jak se jmenuje. No to já jsem zase, víš jak to vypadá dětka, no. To si nemůžu představit. No a jak ti to jinak takhle vypadá? No to víš, všechno představí. Maruško! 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 Kam pak, paní Kolářová? Ještě před malou chvilkou tady byla. Ještě před malou chvilkou. Než jsem koupila jízdenky, je pryč. A kdo, prosím vás? No přece vnučka. Maruška? No ano, všechno už jsem prohledala. Ale jenom klid, paní Kolářová, jenom klid. Pomůžeme vám ji najít. Vždyť já už prohledala celou stanici. Tady určitě není. Ledaže by se vrátila domů. To je možné. Kolářovi totiž bydlí na hlásce po lesi. Je to ze stanice jenom kousek. A kde jste s ní byla naposled? Ale tamhle, u té druhé lavičky. Tak já tam jdu. A ty se ještě podívej tady po stanici. Já nevím, jak je to možné. Vždyť stála u něj, jen jsem se trochu otočila. Thank you.